Jiří Soukup z Plzně odešel po sametové revoluci do Německa pracovat jako obkladač. Tato zkušenost jej ale přivedla na myšlenku založit si doma svůj vlastní obchod s obklady a dlažbami. Dnes má jeho společnost Keramika Soukup obrat převyšující 500 000 000 korun a 4 vlastní a 20 partnerských poboček. Úplně prvně jsme začínali u rodinného domu, kde jsme vystavovali materiál. Potom vlastně jsme měli dům v Plzni, kde jsme s tou udělali malý obchod, sklady jsme měli na nádraží, převáželi jsme to autem, manželka prodávala, já jsem dělal skladníka, prodavače. Postupem času se společnost úspěšně etablovala nejen na českém, ale i slovenském trhu. Dodávala dokonce materiál i na stavby do Spojených arabských emirátů. V současnosti se soustředí na náročnějšího zákazníka a to ji odlišuje od konkurence. Personál vybíráme velmi pečlivě a dokážeme si ještě to uhlídat, aby ten servis a ten přístup k tomu zákazníkovi tam byl. Takže já bych řekl jednak přístupem k tomu zákazníkovi a jinak asi i tím sortimentem v podobě hlavně teda obkladů a dlažib, ve kterém se lišíme od konkurence a kde máme i vlastně jako série, které pro nás ti výrobci vyrábějí. Keramika Soukup chce ale ještě dál. Obrat už je několik let stejný, proto teďka jsme nastavili trochu jinou vizi a trochu jiný směr v firmě a chceme ukousnout větší krajíc toho trhu. A čeho si zakladatel firmy nejvíce váží? Určitě rodiny, že jsme zůstali takový, jaký jsme. Rodina drží pohromadě. Máme tady zaměstnance 25 let. Zůstávají tady ty nejkvalitnější a to, že vlastně pokračujeme v rodové tradici. My jsme plzeňský rod, jsme tady od 15. století a naše předci podnikali, ať už to bylo v jakýmkoliv oboru a proto ta tradice pokračuje pořád. Společnost Keramika Soukup se v soutěži ocenění českých lídrů stala lídrem Plzeňského kraje za rok 2018.